Čus, to zašel vydejka, dneska už vydejka ze zašel Robloxu a dneska lidi, tady máme minihru, která se jmenuje Teddy a tahle ta minihra by měla být o tom, že bychom měli najít svého ztraceného medvídka, anebo spíš takhle, pomoc našemu kámošovi najít toho ztracenýho medvídka, protože prej, že ten náš kámoš ztratil medvídka a já jsem to strašně zvědavý, jak to dál bude pokračovat, protože, jak si můžete všimnout, ta mapa není zase nějak extra jako velká, ale mělo by to mít nějaký v fulzovkách story, takže jsem na to fakt zvědavej. Jdeme se to lidi vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a když tady budeme to nějakých těch klasických, prostě 800 likeů, tak to bude úžasný. Nicméně, my se tady máme nejdřív pokecat s mamkou a my máme na začátek vytrhat prej nějakých pět tráv, já chápem se, shrub, nevím jak se to přeloží do češtiny, ale dejme tomu prostě nějaký výhonek, no tak prostě tyhle ty máme teda vytrhat a za každý vytrhání, jasně, my to teda takhle vytrháme jako pomaličku, vždycky dáváme, o, dokonce nějaký prachy máme potom za to, hustý, zajímavý, vlastně my si za ty peníze potom můžeme kupovat lepší tady nějaký ty rukavice, co máme na sobě, takže to je docela jako zajímavý. A mě by osobně teda zajímalo, jak to potom daleko bude pokračovat, jakože jak se vydáme teda na to dobrodružství, když teda na začátek tady máme takhle pracovat jenom. No uvidíme, jsem na to fakt zvědavý, lidi, jako vypadá to zatím jako zajímavě, taková prostě singleplayerová minihra, takže já jsem na to docela spokojený. Hele, pojďme si koupit teda asi lepší tady nějaký ty rukavičky, který jsou takhle hezky zelený a jasně, dáváme teda 5 damage už teda momentálně teda tady tomu, jo, a koukám, že si máme koupit i nějakýho peta, Ježíš Maria, proč si mám kupovat peta tady v této minihře, to je úplně šílený, no tak jako why not, jo, prostě koupíme si peta, no, co mám jako s váma dělat, to je za 10 dolarů, jo, takže za 10 dolarů si koupíme tady nějaký vajíčko, nevím proč, ale ok, why not, co to teda bude? Již má, ne, jo, tak škoda, mohl jsem mít uncommon, ale máme tady nějakýho slona. Takže máme slona, dobře, tak v tom případě toho slona si, přikávám dokonce i tohleto. Ooo, dobře, sovička, můžu mít takhle dva, ok, pěkně. A mám zajít momentálně asi sem, tady chtěl tý spark skillovat, předpokládám. Hellwinter my mystery box is hidden in the Bearside Island chapter 7. Ok, takže to potom něco uděláme, nevadí, nicméně, teda, je tady teda právě ten metaverse event, nicméně. My jsme teda měli vytáhnout 5, mám bych teda vytažených 8, tak to teda odemknem. A máme tady asi nejspíš nějaký cinematic. Jo, Ethan, where is my teddy bear, jasně, takže teprve teď takhle začínáme a toto je náš kámoš Ethan, který asi nejspíš teda ztratil teda toho medvídka a my mu máme prý pomoct ho najít, takže hej, jasně, on teda odešel do parku ho hledat, takže mu máme jít pomoct a jinak pokud se chceme dostat tady dovnitř, tak asi máme, jo, máme sebrat nějaký hračky, koukám tady na jejich zahradě, abychom teda mohli se dostat dovnitř. Je zajímavé, že ta minihra je hlavně o tom, aby jsme tady takhle sbírali nějaký věci. V pozovkách je to takový jakoby i jakoby simulátor, když to tak jako vezmu, ve kterém se furt neustále musíte zlepšovat, což vůbec není špatný, jako celkem jako čumem, docela zajímavý jako typ takovýhleho simulátoru. Takže docela dost mě to jako zajímá, jako co a jak to dá teda bude pokračovat. Je to v podstatě spojení simulátoru a storíčka, jako nějakýho příběhu. To je docela jako hodně hustý. To musím se přidat, že fakt hodně hustý. Máte tady někde i ty questy, nebo dokonce nějaký badge, to nic, ale máte tady někde ty questy vidět, story, World 1 Home. O, počkej, tady je víc světů. Aha. Kámo, tak jestli tohoto bude teda na různý jako části, tak bychom z toho mohli natočit i víc pokračování, protože já jsem čekal, že to bude prostě třeba na jedno videjko maximálně. Takže pokud byste fakt chtěli pokračování lidi, napište mi to fakt do komentářů a natočíme pokračování, protože tohoto vypadá fakt dobře. Jinak tady koukám, že je nějaká bednička a co dostaneme? Nějaký prachy z toho? Pade? 50 peněz, dobře, děkuji. Za 7 hodin si můžu vzít další reward. Ještě potřebujeme teda dvě hračky sebrat, takže není žádný problém, pojďme si to sebrat. Já si seberu teda asi další rukavice, aby jsme teda měli lepší za 100 váka, děkuji. Máme modrý rukavice, takže krása. Už to dáváme takhle krásně na dvakrát, takže ideál. No a my můžeme jít teďko teda do baráku, takže unlock. Vymknuli jsme si to a máme tady další cinematic. Takže děkuji, že jsi se o mě postaral. Ano, krása. Accept money from Ethan's mom.
jestli přijmeme peníze za to, že jsme to teda sebrali nebo ne, no samozřejmě, že seberem. Krása. Máme si teďko jít zahrát, nebo hrát do parku. Takže se nám odemkla další lokace, jsme teda v parku a jsme tady s tím Ethanem. Dobře, I have lost my teddy and I need to find him. Ano, takže Teddy je teda jeho krásný plyšový medvídek, který vlastně on ho tady hledá. A máme ho teda najít asi nejspíš tady v tom parku, bude to celkem jako zajímavý. Potom je tady další nějaká kapitola Junkyard, no tak to tam asi bude celkem zajímavý. Can you find help? Jasně. Máme teda někde tady najít toho Teddyho, možná nejspíš bude tady v tomhletom, možná dokovat ho nenajdem, tak vlastně nebudeme moci prostě pokračovat dál, jak to teda jako vidím, hele, tady mu pomůžeme holce, aby to měla jednodušší, tak no, aspoň 57 jsem z toho dostal, díky, vlastně ten první, kdo na to klikne, tak získá i ty bonusové věci, podle mě, ne, tak nedostane. Tady máme další baš, pěkně. Tak to hezky tady jako poničíme nebo seberem to takhle. Jdeme dokud nějaký Game Passy, na to já vám kašnu na Game Passy. Pojďme si možná koupit možná zase lepší rukavice, pokud to samozřejmě půjde za 500, hej kámo, nejlepší rukavice, díky. Takže na dvakrát to budeme moci udělat, takže easy. No, já jsem na to osobně docela dost zvědavý, jako jestli najdeme teda toho medvěda tady někde teda, jako to bude ještě hodně vtipný. To bude ještě hodně vtipný, hele, dokonce ani to teď nemusím, abych to sebral. Hodně hustý, vždycky jenom nějakou určitou dobu. Ale nevím, kde toho medvěda teda mám najít, ale tady dokonce za 300 si můžem potom koupit zase nějakýho peta. Takže pojďme si koupit nějakýho peta, nebo co to je, to nebude pet, to budou věci na nás. Horér, mám modré vlasy, lidi, počkej, modré vlasy, můžu si dát hetky, modré vlasy, equip. Jo, hustý, takže si takhle můžete prostě kupovat věci na sebe a ty vám dávají taky nějaký bonusy teda, jo. O, oh, 3x peníze plus 40 těch expů, nebo co to je, chápem se, hele, ribbon nějaká, blue headband. Šmarja, vypadám, no dobře, ale wow, dávám to už na jeden klik, kámo, tak to je daleko lepší teda, jako abych se přiznal. To je hodně hustý, fakt je to takový jakože simulátor, ale vůbec mi to jako reálně nevadí. Vůbec mi to nevadí, že to je takový simulátor, jako... Pěkně, mně se to líbí. OK, nevím, kolik toho mám teda ještě prohledat, protože on mi teda neřekl, kolik toho mám prohledat, ale schválně, jdeme teda sem se kouknout. A, dobrý, tak my už tu máme dávno hotový, no tak nevadí, no. Dobře, Pej si myslel teda, že ten Teddy teda bude tady a bohužel teda Teddyho jsme tady teda nenašli a máme si teda montáčko teda dostat na tu skládku, chápem se. Takže se jdeme dostat na skládku a na skládce to teda taky nějak budeme prohledávat, když má ta skládka, vidíte ten odpad tam. Wow, dobře, prejže ještě máme zkontrolovat, jestli teda toho Teddyho nenechal někde tady, jo. Jaj, no dobře, no tak to teda jdeme ještě zkontrolovat teda tady, no. Takže kolik toho mám teda sebrat, tento light baše? 15, ok, můžu si sebrat zase nový nějaký rukavice za 1500, no tak ideál, máme nové rukavice, já normálně ty zíram, jak mám jako suprový ty rukavice, to je šílený, vždycky mám takových prachů ty krásy, to je taky šílený. Ok, lightbush, tady další, možná si samozřejmě zase koupíme ještě novýho peta, nebo co to tam teda máme, to bylo zase věci na nás na 100%, abychom to dávali zase lépe, že jo, takže mám 2000 opět v pohodě, ještě můžu takhle investovat. Zajímavé věcičky, nějaká čapka, dobře, a rovnou ještě můžeš koupit teda znova, rovnou ještě mezi tím tady můžeš dělat tohleto, takhle má jednoduše. Tak, easy, již má nějaký ty, jo, ribony, ježišmarja, no dobře, tak dáme se na sebe, jo. Počkej, já vlastně můžu mít dvě věci na sobě? Můžu mít dvě věci na sobě maximálně, jo. OK, tady toto je 40x5. Wow, tak to je daleko lepší teda, jako abych se přiznal. Toto teda dáme do háje. A equipneme si tohle. A 20x4. No, přemýšlím. Já si možná asi vezmu tohleto. To teda dáme do háje a to si vezmeme na sebe, ještě já vypadám. Jak naprostej dement, ok, ale budeme to dostávat teda daleko víc. Budeme dostávat daleko víc peněz, takže potom si budeme moci kupovat daleko lepší zase věci, no. Pětkrát dostáváme peněz, jo, tak to je úžasný. To je fakt šílený teda, jako abych se přiznal. Pěkně. Tak, to seberu, díky, toto můžeme taky zničit, díky. Peníze, ještě uděláme tohle. Tak a jdem se rovnou kouknout, kolik jsme to teda sebrali, myslím si, že na 100% nemám ještě teda ten dostatek.
ale můžem se jít jako pomalu jistě kouknout, myslím si, že 15 za chviličku už mít budem, no. Kouknem, schválně, kolik mi to zbývá. Jo, 3 už jenom, tak to je ideál, to je teprve v pohodičce. Během minutky bychom to teda měli mít hotový, potom o tom ještě jenom jeden. A jo, tady ten doděláme a máme to hotový. Ideál, mám 8 táců lidi. 8000, to je šílený. Tak jo, unlock, odemkni to, a co teď? Jo, počkej, teďko najdu Teddyho, ne? Našel jsem Teddyho, nice. Ale co se stane teďko, ty kráso? That's not my Teddy, I give... Aha. To není jeho Teddy, děláš si ze mě legraci? Takže já jsem našel ti medvěda, ale ten ti nestačí, jo, jaj. Dobře, takže jsme na skladce, takže pojďme se na to mrknout. Máme tady teda nejlepší rukavice za 5000, takže ty si já kupuju rovnou. Máme tady teda odpad, jo. A máme prohledat 15 odpadů, abychom teda něco teda našli, jo. Vezmu si tady ještě bedničku a uvidíme, co tam teda najdeme, ať to samozřejmě máme rychlejší, že jo. O, Sleepy Brown Sloot. Dobře. Co mi... 12 a půlkrát, wow. Tak to teda tu čapku dáme do háje. Počkej, čapku si dá do háje. Tak a equipneme tohodle. Již jako mám na hlavě, již to je cool, to je cool, to vypadá pěkně. Dobře, ale budeme dostávat teda hromadu prachu, takže tohle to bude hodně mega hustý. No to bude fakt hustý. Tak, hezky udělej tohleto, co můžeme dostávat tamhle, koukám. Co je to tady, nějakýho novýho peta? Počkej, tak můžeme si koupit peta. To bude hodně zajímavý. A legendárku! No škoda! Skoro jsem dostal legendárku. Zebrali jsme teda nějaký prase. Why not? Prostě máme prasátko. A teď dostaneme... come on. Super, zase další prasátko. Ale na 100% jsem zadím, že to bude lepší, než to, co máme doposavať. I když je to level 10. Kámo! To mi bude dávat jako takový velký dardy. To bude hodně hustý. Dokonce lepší než tohleto, kámo. To bude šílený. Ok, equip. A equip... Kámo, dvě prasátka mám a kámo, wow, 450 damage dávám, to je hustý. To je velmi hustý, nádhera. To je šílený, jo, úplně super. Ok, tady mám nějakýho Reese, nevím, kdo to sakra je. My name is Reese, my friend, něco po mně chce, nevím, co po mně chce. Teď to možná zjistíme. Koukali jsme se na ty pety, ale nechápu, co jako s těma petama mám jako dělat, jako to nevím. Hele, řešit to asi nebudu, na ty pety asi šahat ani nebudem. Na ně úplně totálně kašlu. Protože proč, sakra, že jo. Jinak by mě zajímalo, nevím, k čemu mi jsou tady tyhle ty diamanty. Když to tak vezmu, vidíte tady ty gemy. Mě by celkem zajímalo, k čemu ty gemy teda jsou, ty jo. To, abych se přiznal, teda fakt jako nevím. Mám jich 10 už těch trash bagů. Takže ještě 5 a můžeme jít možná dál. To bude velmi dobré. A co máme tady nějakou bedničku, tak tu ještě jaký samozřejmě si seberem, protože to prostě chcete. Hele, čušte to, další peníze dostaneme aspoň bonusový. 4 táci, pěkně. Takže to je jako kdybych sebral tady jeden ten trash bag. Už mám 50 tisíc, kámo. To je úplně šílený. Má ty prachy, lítají jak sviň. Já má zírám. Ok, trash bagů máme 15, takže jít ne. Čau, kámo. Dáme ti to a... Počkej, to je on? To je ten medvěd s modrým nosem. Hej, on k němu mluví? On mluví! Ok, tak to je hustý. A máme jít prý na nějaký ostrov medvědí. Dobře, ale co mám v tom případě teda udělat? To je tohleto. Mám získat nějaký určitý věci. A to mám tady sebe tady z tohohle, jo. Tricycle seat. To by mě celkem zajímalo, počkej. Kolik jich mám sebrat? 5 a pak dalších určitých věcí, další taky 5. Lepší rukavice, děkuji. A za 60 tisíc, to už je docela dost velká darda, jo. Ale uvidíme, no jinak tyhle ty naše rukavice teďko už docela hezky zářej, tyjo, jako abych se přiznal. Naše rukavičky už vypadají velmi, velmi zajímavě. Se musím říct, že přiznat, že mi se docela hodně líbí, tyjo, takhle jak jsou hezky jako zářivý už. OK. V tom případě, teďko teda musíme sebrat těch 5 sedadel. A pak musíme jít sbírat další věci, tady třeba nějaký kolečka, jo. Takže to bude ještě vtipný. Hele, tady tricycle tire, to musíme sebrat. Ano, tak skvělý, to už dávám teda na jeden klik, nebo na dva, dobře, dávám to teda na dva kliky. Nevadí, tricycle handles potřebujeme.
Takže taky v pohodě naberem. A no, musím to nějak prostě pozbírat a prostě pokračujeme potom dál, že jo, logicky. Myslím si lidi, že mám nazbíraný úplně kompletně všechny věci. Jo, dobrý, unlock, takže odemkneme si teda další lokaci, kde teda tady s tím medvědem, který teda mluví, můžeme teda dojet na úplně totálně novou lokaci, na to jsem teda fakt jako dost zvědavej. Jo, jdeme teda na nějakou stanici. Super, takže kapitola 3 je nějaká stanice a my tam teda rovnou jdeme. A jo, vypadá to tady docela hustě, ty, abych si přiznal. Mám 238 tisíc, takže pojďme si koupit zase samozřejmě ty nejlepší rukavice, takovýhle modrý, který teda bohužel teda už nemají nějaký animace, což je celkem škoda, ale já si tady seberu ještě nějaký peníze a myslím si lidi, že budeme pokračovat asi až příště, protože tady to vypadá jako na hodně dlouho, teda jako abych se přiznal. My uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování a zatím se vidíte. Čus.